for inviting me here to the Czech Republic to give a talk. I will try to introduce you to some of the new things that we know about Varroa. Maybe you think we know everything already, but I hope that I will present you with a few new facts that you haven't heard about before. Dobrý den a děkuji vám za pozvání. Já budu mluvit dnes o roztočích Varroa a chci představit nějaké nové poznatky. Možná si myslíte, že už všechno víte, ale snad tomu tak není. So I come from Denmark. This is the institute that I'm working in. This is not the Danish Bee Institute. The Danish Bee Institute is in this building. It's my office, a lab, and not much more than that. So it looks very great here, but it's not so huge indeed. Tohle je univerzita, pracoviště, odkud pocházím, jsem tedy z Dánska a tyto dánský včelařský ústav je vlastně moje pracoviště, možná to, co vypadá trochu úžasně velkolepě, ale něco moc tak velké. Yeah, so in Denmark we have had Varroa mites since '84, and of course everybody was very excited when they arrived. V Dánsku máme roztoče Varroa od roku 1984 a samozřejmě, když nám přišli, tak všichni byli hrozně nadšení. We were worried. And then in the 90s, some of my previous colleagues, started to work on viruses because we had noticed that viruses were interesting after Varroa arrived. Ne, samozřejmě nám to ve skutečnosti dělo velké starosti. A moji předchůdci, různí vědci se rozhodli zaměřit na viry, protože právě s příchodem roztočů Varroa došlo k většímu šíření virů mezi včelami. And I arrived in 2004, and in 2005 we started to work with PCR, quantitative PCR, to look for Varroa mites in honeybees. Já jsem se k tomu přidala v roce 2004 a od roku 2005 jsme sledovali u populací včel rozšíření virů pomocí kvantitativní metody PCR. And of course I've seen a lot of Varroa mites, and I've also seen a lot of beekeepers doing a good job in controlling it, but sometimes it goes wrong. Samozřejmě už jsem viděl spoustu případů varroázy a také vidím, že včelaři se snaží nějakým způsobem kontrolovat, ale někdy se to trochu zvrtne. And I realized that in the last 3 years, everybody has become a virologist because of Corona. Everybody has become a virologist, an expert in viruses. V posledních letech jsem si všiml, že každý se stal tak trochu virologem v souvislosti s pandemií koronaviru. So I think it's also interesting, easier to interest you in viruses now than it was maybe 3 years ago. Takže možná teď bude se naší vás pro viry nadchnout, než by tomu bylo třeba před 3 lety. And of course, together Varroa mites and viruses cause this disease that we call varrosis. Kombinace roztočů Varroa a virů dohromady tedy způsobí onemocnění, která označujeme jako varroázu. And varrosis is the main cause for colony losses. A varroáza je hlavní příčinou úhynu včelstev. And as I told you, I've seen a lot of mites. This is when we wash bees and we collect the mites in the honey sieve. You can count them if you have a lot of time. It takes a lot of time. Jak jsem říkal, já už jsem roztočů viděl hodně, tohle jsou případy, kdy vlastně včely promýváme a potom to sbíráme na sítko, tak můžete si přepočítat, kolik roztočů se vydělá tady. Je to hodně náročný a pracný proces. And I'm sure that you all know that Varroa mites cause damage to bees. Here's a nice study from Hungary, where they have used a CT scanner to look into the comb of bees, and you can see the bee pupae in the cells. You don't see the wax, you just see the bee pupae in the cells. Jak jistě víte, tak Varroa včely poškozuje. Tady vidíte z jedné maďarské studie příklad, kdy pořizovali CT skeny a vlastně tam jsou larvy, které jsou v buňkách a vidíme tam přímo jenom ty larvy, kycovečku tam není vidět vosk. And in the middle of the picture, you see a bee with 2 white dots on it. This is Varroa mite. Ve středu obrázku vidíte včelu, která má na sobě 2 bílé skvrny a to jsou právě roztoči Varroa.
And with this fancy technique, they have confirmed what we already know, that the bees that are host to a Varroa mite are damaged. A vlastně tohle technologickou vymožeností potvrdili to, co víme, a sice, že včely, které jsou napadené roztočí Varroa, jsou následně poškozeny, deformovány. Yeah, so you can see with the eye that the bee is much smaller because they lose about 5% of their body weight to provide food for the Varroa mite. A vidíte vlastně i pouhým okem, že tyhle dvě kukly jsou menší, protože dochází k úbytku hmotnosti o 5%. To jsou vlastně procenta, která sloužíte ke krmení těch roztočů. And with two mites you get to 10%, so it becomes more serious. A když budete mít dva roztoče, tak už to bude 10%. This is not new for you, I'm sure. Jsem si jistý, že to pro vás není nic nového. You also have heard that Varroa mites are the spreader of viruses, and especially after we saw Varroa mites, we found that virus became a problem in our bees. Jistě také víte, že roztočí Varroa přenášejí viry. A od té doby, co se takto viry šíří, tak se stal z Varroa velký problém. And especially these two viruses, the deforming virus and to a lesser extent acute bee paralysis virus, appear as problematic. Dva nejzávažnější takto šířené viry jsou virus deformovaných křídel a virus akutní paralýzy včel. And it is actually the Varroa mites that spread the viruses, but it's then the viruses that kill the bees. Takže roztoči samotný slouží jako vektor, jako přenášejí těchto virů a potom ty včely jsou také až těmi viry. And we have learned a lot of new things about viruses in bees in the last 20 years. V posledních 20 letech jsme se toho o včelách a o virech dozvěděli více než předtím. So, how do we know that viruses are so closely related to the losses of bees? Here's a study done in Australia, Papua New Guinea. Tady máme studii, která proběhla v Austrálii a Papua New Guinea, která ukazuje, jak tedy souvisí roztočí a výskyt těchto virů. And they have a population of our bees and these mellifera bees in Papua New Guinea that live since 2008 without Varroa mite and seemingly without losses. Mají tam Papua New Guinea populaci, která od roku 2008 žije bez roztočů Varroa a bez těchto virů. And they have checked the bees and they have checked the mites and they have not found deforming virus or acute bee paralysis virus on Papua New Guinea. Opravdu jsou tam jenom výskyt roztočů, ale není tam výskyt virů ani virů deformovaných křídel, ani virů akutní paralýzy včel. And it's not me who has spelled it wrong. On Papua New Guinea they have Varroa jacobsoni. So Varroa jacobsoni has now also jumped from savanna bees to mellifera bees. So it has happened twice, this jump from Asian bees to Western bees. A skutečně to není překlad, opravdu tam ty roztoče mají tam leštíka Jakobsonova, který vlastně se také rozšířil i k nám, s tím, když došlo k rozšíření azijských včel, nebo na azijské včely a potom i na evropské včely. But on Papua New Guinea, the beekeepers are lucky, they don't lose bees because of this. Ale přesto včelaři nebo Papua New Guinea kvůli němu nepřicházejí o včelstvo. At least not yet. Nebo alespoň zatím ne. Yes, so one of the things that is a long-term solution and also a long-term project is the breeding for resistant bees. Resistant bees? Jedním řešením v dlouhodobém měřítku je pěstovat včely, které budou odolné. And one of the traits that people are looking for is a good hygienic behavior. I know that this is difficult to translate, sorry. A jeden ze sledovaných parametrů je takzvané hygienické čistotné chování včel v souvislosti právě s roztočí Varroa. And so they have a trait that is called Varroa sensitive hygienic behavior, which I will try to describe here. Skutečně se to anglicky nazývá Varroa sensitive hygienic behavior, je to typ chování, který teď popíšu blíže. So on the left side of the wax comb here, you can see a queen laying an egg.
Na levé části obrázku vidíte královnu, která se střeluje vajíčko. And the egg, of course, develops to a larvae that eventually becomes attracted to Varroa mice. A z toho vajíčka se následně stane larva a k ní se dostanou roztočí Varroa. So the Varroa mice crawl into the cells when it's sealed, and they reproduce inside the sealed wax cells of Varroa. Ti se dostanou do buňky, následně je buňka zavíčkována a oni se tam uvnitř vyvíjejí. Yes. So this is how Varroa mice reproduce, become more and more. A tímhle způsobem ty vyrůstající včela se vlastně mohou dále rozmnožovat. And some of the bees that are resistant to Varroa mice have found a way to detect the cells with Varroa mice. Nicméně existují rezistentní druhy včel, které objevily způsob, jak detekovat přítomnost roztočů Varroa v těch jednotlivých buňkách. And then they open the cells and they pull the larvae pupate out of the cell. A v takovém případě tu buňku otevřou a vytáhnou tu kuklu ven. And sometimes they eat the pupae or larvae that they pull out. V některých případech je prostě odstraní, ale jsou také případy, kdy tu larvu sní. And this is what we call hygienic behavior in honeybees. A právě to nazýváme tím čistotným chováním včel, hygienickým chováním. So this was just an introduction to what is coming later. Takže to byl takový úvodní kontext, abyste lépe chápali, co bude následovat. So about 10 years ago, I wrote an application for a similar work that I will present now. I didn't get the money, but somebody else got money and they did the job and it worked. So I'm happy about this work. I really like this project, even though I didn't get to do it. To, co vám teď ukážu, je projekt, na jaký jsem si podal žádost na grant už před 10 lety. Bohužel tenkrát to nevyšlo, nedostali jsme na to finance, nicméně teď se to někomu jinému povedlo, udělali ten experiment a jsem rád, že to fungovalo aspoň takhle. So what they have done is they have transformed the virus for deformed lemurs. Došlo k tomu, že oni vlastně geneticky modifikovali, obarvili ten virus deformovaných křídel. Yeah, so it's genetically modified, that's the correct word. Thank you. So they built in a gene that makes the virus light up green. A dosáhli toho, že ten virus se vlastně rozsvítí zeleně. So you can see the bee on the right side here is very light green because it has a lot of virus in it. Takže na obrázku vidíte, že vpravo je toho viru hodně, protože skutečně ta včela úplně svítí zeleně. And why is this useful? Because it helps the scientists to detect which part of the bee body is infected by virus. Užitečné je to proto, že to vědcům umožňuje vlastně detekovat, která část těla včely je nakažená. So you can see, the head of the bee, the head. Tady vidíte hlavu včely. The wing muscles. Tady vidíte křídlové svaly. The wings. Křídla. The crop. The honey stomach, sorry. Volátko. Okay. And I will not go through all of them. But you also see some tissues like the next one, the Mampika tube, which I don't think will have a lot of virus in them. So there's also tissue that are not affected by the virus. Ale vidíme tam občas i tkáně, které jsou tím virem nedotčené. And this is just very, very useful tool to see where in the bee is the virus doing the most damage. A je pro nás užitečné vědět, kde ten virus páchá největší škody. But I wanted to do this work, but I also wanted to do the next work that I'm going to present. A přesně tohle jsem chtěl dělat, ale chtěl jsem udělat taky následující věc, kterou vám teď ukážu. So this is from another study, but using the same technique. So a virus has been transformed into a green form. Tohle je z jiné studie, která ale využívá stejnou techniku. Zase virus byl přebarvený, modifikovaný do té zelené formy. So you can see again here on the little insert where it says A. Very green bees have this virus in them and the other bees don't have the virus in them with the green color. Na tom obrázku A vidíte dvě skupiny. Včely, které svítí zeleně, mají velkou míru nákazitých virem a potom včely, které nemají ten virus. So in the experiment they inject the bees with either normal virus or with just a buffer or with this virus with the green color.
Takže vlastně došlo k tomu, že do kukel byl injektován ten virus nebo zeleně obarvený virus. Then they put Varroa mites on the pupae. A následně na ně dali roztoči Varroa. Yes, that's here. And after 6 days, they take the mites away from the first pupae, put them onto a second pupae. A po 6 dnech odstranili ty roztoče a přesunuli ty stejné roztoče na jinou kuklu. And then they observe this hygienic bees trying to clean out this sick pupae. A sledují, jak se při chování vůči těmhle nemocným kuklám chovaly ty hygienické včely. And they eat the pupae, these bees. Došlo k tomu, že oni je vlastně pojídali. And the results are that you can actually find that the virus has moved from the first bee through the Varroa mites to the next bee and then onto the cannibal bee. Takže můžeme vysledovat, že z té první infikované kukly vlastně došlo skrze ty roztoče k infekci druhé kukly a odsud se ten virus dostal do těla kanibalistické včely, která vlastně tuto kuklu snědla. So what does this mean? Any ideas? Napadá vás, co to znamená? Try to think. So we are trying to breed bees that exhibit this hygienic behavior. Snažíme se takové včely, které vlastně vykazují tohle hygienické chování, chovat nebo pěstovat. But the bees that have this capacity to cannibalize on the brood will actually get sick from the virus. Jenomže v okamžiku, kdy tyhle včely vlastně kanibalizují tu larvu nebo teda tu kuklu, tak se sami nakazí. So maybe we are doing something that is not so good for the bees when we breed bees for hygienic behavior. Takže možná nám to tak úplně neštimuje, pokud se snažíme u včel to hygienické chování podporovat. You win some, but you lose. You win on some things, but you may lose on you win on the Varroa mites, but you lose on the virus. Sice se nám podaří třeba snížit množství roztočů, ale máme i velké ztráty, protože máme velký výskyt toho viru. Yeah. So here a little movie where you can see a bee doing this hygienic behavior. Na tomhle filmu vidíte, jak probíhá ten číselný návyk včely. And when you can actually see it using its tongue to take out the tissue from the sick larvae in this case, and of course it will get a lot of virus in with this tissue. Takže oni vlastně vyjmou kuklu, nicméně z jejich tkání se nachází viry. So this same work, they continue to doing this work. What is the consequences of this behavior? Pokud to takto bude pokračovat, jaký tedy bude výsledek takového chování včel? So they took some of these cannibalistic bees that have removed pupae with this green virus in them. Takže vlastně vědci vybrali skupinu nakažených kukel a dali je těmto kanibalizujícím včelám. And they put the bees in a cage like this one. Here it says donor. So these are the bees that were the cannibals. Následně tyto kanibalistické včely umístili vlastně do jedné nádržky. V obrázku to vidíme vlevo dole. Je tam popisek donor, to znamená dárcovské včely. And these bees are fed with sugar water. A tyto včely dostávají krmení v podobě cukernaté vody. But in the middle here there's a screen and the bees on the other side they only get water. Uprostřed je přepážka a včely v pravé části dostávají pouze vodu. So if they want to survive, they have to beg for some food through the screen from the other bees. Pokud chtějí přežít, tak musí spolupracovat, musí vlastně si vyžádat od těch včel na druhé straně přepážky, aby je dokrmovali. And you know that bees have this behavior, we call it trophallaxis, when one bee feeds another bee. A víte, že u včel existuje proces zvaný trofalaxe, kdy dochází k tomu, že jedna včela krmí druhou. And what they show with this experiment is that also in these trophylactic interactions, when one bee is feeding another bee, the virus can be passed on to the next bee. A ukázalo se, že právě při těchto trofalaktických výměnách zase dochází k šíření viru. So you already knew this, but I've never seen it done as beautiful as in these papers, these two papers. This is wonderful work, I think.
Tohle pravděpodobně víte, ale ještě jsem neviděla tak krásnou demonstraci jako v těchto dvou studiích. Myslím, že je to fantastická práce, tak jsem vám chtěla ukázat. Yes, so this hygienic behavior, honeybee behavior in general, helps the virus to spread. Of course it does. The fact that you know that now from coronavirus, we also do things that help the virus to spread. Takže vlastně paradoxně to hygienické chování u včel napomáhá tomu, aby se virus šířil. A vlastně během pandemie korony jsme si taky vyzkoušeli, že my občas taky nevědomky přispíváme k tomu, že se virus šíří. Yeah, so the Varroa and the virus, especially the virus, have found a way to spread in the colony of a bee colony. Takže virus si zase našel cestu, jak se ve včelstvu šířit. And something that is we have known that Varroa mites are useful for the virus because they help the virus to spread from one bee to the other bee. Víme, že roztočí Varroa jsou pro virus užiteční, protože mu pomáhají se šířit z jedné včely na druhou. However, some of my colleagues have shown that it also works the other way. Nicméně někteří z mých kolegů ukázali, že to funguje i opačným směrem. Because Varroa mites that are able to transmit virus to the pupae produce more offspring than Varroa mites that don't transmit the virus. Protože roztočí Varroa, kteří dokážou předat virus z jedné včely na druhou, tak zároveň mají více potomků než ti, kteří ten virus nepřenášejí. And this is so we are actually speaking of a symbiosis. The Varroa mite is working together with the virus to kill the bees. It's not a good symbiosis for us, but it's working for the Varroa mites to transmit the virus, and it's working for the virus to be transmitted by the Varroa mites. So they both have an advantage of working together. Takže můžeme mluvit o symbioze virů a roztoče, kdy ten roztoč pomáhá viru se šířit a společně vlastně napadnou včelu postupně ji zabít. Není to symbioza dobrá pro nás, pro člověka, ale oni vlastně mají společný zájem. And then we also know from this study that the virus also helps other diseases because it inhibits the immune system of the honeybees. A z této studie také víme, že ten virus nám napomáhá šíření dalších chorob, protože oslabuje imunitu včel. Good, so we are getting back to this bees in boxes, small bees in boxes. This is another nice new publication, not with a green color, but with Varroa mites and on pupae and on adult bees. A teď tady máme další experiment zase v různě izolovaných včelách a není tam tentokrát ten na zeleno obarvený virus, nicméně zase se to týká výskytu virů u kukel a u dospělců. So they wanted to examine which is the best mite to spread virus, the mites that have been sitting on an adult bee or the mites that have been sitting on a pupae. Tady se zkoumalo, kteří roztoči jsou lepší pro šíření viru, jestli to jsou roztoči, kteří sídlí na těch kuklách, anebo ti foretičtí roztoči, kteří sídlí na dospělcích. Yeah, so they went into a bee colony, collected Varroa mites sitting on the adult bees, and collected Varroa mites sitting in the seal cells. Takže vědci vlastně odebírali vzorky roztočů sedících na jednotlivých, nebo sedících v jednotlivých buňkách, anebo sedících na dospělcích. And half of the mites, they go to the right side here, so they are put onto adult bees. A potom je přenášeli na dospělce. And they sit on adult bees for 12 days, and they can only feed on adult bees. They don't have any brood to feed on. Any pupae. A potom tedy pracovali dospělci, nechali vlastně 12 dnů působit ty roztoče a tam už skutečně byly jenom dospělé včely, nebyly tam žádné plody. And the other half of the mites, they go down to another pupae. The other mites, they go to another pupae in the lab. A druhou polovinu roztočů dali zase na kukly. And they sit on this pupae for 6 days. A tam je nechali působit 6 dnů. And then every 6 days they take their mite and put it onto a new pupae, onto a new pupae, onto a new pupae. A vždycky po 6 dnech to vzali z jedné kukly a vlastně přesunuli na jinou kuklu a potom po 6 dnech zase na další a tak dále. And they do the same
with the mites from the adult bees, they also put them onto pupae, and every 6 days they put them onto a new bee. A potom Pupae, sorry. ty roztoče napěstovali na dospělcích, následně přenesli také na kuklu, tady se nechali 6 dnů, po 6 dnech dávali vždycky na další kuklu. So you can see the bees in the cage with the mites on them. So these bees are living in this cage with the mites on them. Tady vidíte vlastně ty dospělé včely žijící s roztoči v té skladnici. And the other mites that are living on pupae, they're called inside these small capsules, like you know for tablets. So you can have a pupae inside and a varroa mite inside those. A potom ti roztoči žijící na kuklách vlastně byly vlastně v takových hlavníkách. And then, not from any experiment, just by chance, the bees had deforming virus type B and type A. So they had 2 types of deforming virus, these bees. A nebylo to úplně navrženým experimentu, nicméně náhodou se stalo i to, že u sledované skupiny některé včely měly virus deformovaných křídel typu A a některé tento virus typu B, takže byla možnost sledovat, jak se chovají jednotlivé podtypy. Yes. So the first thing that they found out is that the varroa mites that are transmitting deforming virus type B, this is the red line, are dying quicker than the varroa mites that transmit type A. A první závěr byl ten, že roztočí, kteří přenášejí virus deformovaných křídel typu B, umírají rychleji než ti, kteří přenášejí virus deformovaných křídel typu A. I think maybe some people in the audience are not used to looking at this survival curve, so let me just explain what you see here. Nevím, jestli jste zvyklí se dívat na tyhle křivky přežití, takže to zkusím trochu vysvětlit. So on the bottom line you have days, so you have 0 days, 20 days, 60 days, and so up to 80 days. Na té spodní ose máme počet dnů od 0 až do 80. And of course when you are at day 0, all the mites are alive. Pochopitelně den 0 všichni roztoči jsou naživu. And then you count every day how many mites are still alive, and as the number of mites that are alive is going down, so the curve goes down. A potom každý jednotlivý den přepočítáme úbytek roztočů a vlastně jejich číslo postupně klesá. So the typical place for a scientist to look is how many mites are still alive. When half of the mites are dead, how many days has passed? This is what I want to say. How many mites have died? How many days passed before half of the mites died? Sorry. Takže taková typická vědecká otázka třeba může být, když uhyne polovina roztočů, tak kolik na to muselo uplynout dní. And those mites that transmit deforming virus type B in a high dose and a low dose of type A, these are the red line, they are the ones dying first. About 15 days, the mites die after about 15 days. A ta skupina, která je vyznačená červeně, tak to jsou roztoči, kteří přinášeli velkou míru toho podtypu B a zároveň malou míru Ačka a ti vlastně umírali nejrychleji a zhruba to trvalo 15 dnů, než jich polovina zemřela. And the blue line is the opposite case, where you have high A and low B. Modrá křivka potom je opačná skupina, která nesla velkou míru podtypu A a naopak malou míru podtypu B. And then the two in between is either high or low. A potom ty dvě křivky mezi, tak to je buď vysoká míra A i B, a nebo nízká míra A i B. So it's really worst for the mites if they are transmitting type B. Takže pro ty roztoče je vlastně nejhorší, když přenášejí virus deformovaných křídel typu B. And why is that? It is because they have found this. Yes. Thank you very much. Thank you for that, Jerry. That was a quick thing. Děkujeme za rychlou záchranu. Okay, so what they have found is that
deforming virus type B is actually also replicating or reproducing inside Varroa mites. Type A is not able to do that. Bylo zjištěno, že ten podtyp B se přímo replikuje uvnitř roztočů, zatímco to Ačko to nedělá uvnitř roztočů. So it's possible that the Varroa mites are getting sick from this virus. Takže je možné, že i sami roztoči vlastně onemocní tím virem. And I say possible. Ale říkám, že je to možné. Not for sure, but this is a suggestion. Jistí, ale je to možnost. Yeah. So when they then look, this is a very complex figure. I try to make it more simple because I get confused because I have A and B and virus A and B. So the red figures on the top is for deforming virus type A, and on the bottom in the blue color you have deforming virus type B. And then they did this experiment in June and September. Sorry. Yes. Teď to bude trochu komplikovanější, tak zatím jenom vysvětlím, která část grafu zná něco. Nahoře ty červené obrázky zachycují výraz deformovaných křídel typu A a dole ty modré typu B. So, thank you. And what they find is that the pupae are quite effective in transmitting type B virus, what you can see down here, especially you have more virus in the bees when you have type B than when you have type A. Ukázalo se, že ten virus se šíří lépe, když se jedná o virus typu B. So really what they try to show with this work is that the viruses are not the same. Deforming virus type A and type B is different, and what is happening in the US and also in Europe, in Denmark, we don't see type A anymore. We only see type B, and maybe it is because that type B is better able to transmit through Varroa mites than type A is. Vlastně, co se tady snaží vědci ukázat, je to, že virus deformovaných křídel typu A a typu B se nechovají stejně. A u nás v Dánsku a i jinde v Evropě už teď skoro na našich včelách nepozorujeme to Ačko, máme v podstatě samé Bčko a je to možná i proto, že tento virus je schopný se lépe skrze roztoči šířit. But if you just remember back to here, it's still a bit strange because the mites die quicker when they transmit type B. So the mites die quicker, but it's A that's winning the race. So something we don't understand this yet, but it's quite interesting in fact. Ale zároveň je to trochu překvapivé zjištění, že se to Bčko lépe šíří, když přitom by mělo vlastně více vést k úmrtí těch roztočů. Tomu ještě úplně dobře nerozumíme. So really the message that I want to bring with this, type A and type B, it's a little bit like we had Delta and then we got Omicron. Things are evolving and you get new types of viruses coming up. And it seems that type B is better fit for Varroa and honeybees than type A is. Takže ještě je to ve stádiu, kdy zjišťujeme nové věci, můžeme to trochu přirovnat k variantě Delta a variantě Omikron. Prostě objeví se nová varianta, chová se jinak, ještě se snažíme zjistit, jak to přesně je. Nicméně zatím z toho plyne, že ten podtyp B se šíří lépe, je lépe uspůsobený na rychlé šíření varoázy skrze roztoči. And the fact that type B is transmitted at higher levels seems to be important or relevant. That type B is transmitted in a higher level seems important. A zdá se, že proto je možná právě důležitá ta vlastnost, že se tento virus šíří ve větším množství. And of course, some of you may not think, we just need to get some deformed virus type B, then we will kill all the Varroa mites. Not so quick, not so quick. Takže možná se říká, tak bude stačit, když najdeme nějaké včely rezistentní na to B a tím pádem se zbavíme varoázy, ale asi to nebude tak jednoduché. But this situation between Varroa mites and viruses is not the same as it was 5 years ago or 10 years ago or 20 years ago. This is an evolving problem and it's not over for a long time yet, I think. We have to work on this for many years. And the fact that you are coming here should mean that you are interested in understanding this problem. Ten vztah mezi roztoči Varroa a mezi viry je něco, co se vyvíjí. Už
Už to dneska se nechová stejně, jako to bylo před 20 lety, před 10 lety, takže musíme neustále sledovat, co se z toho dynamicky vyvine a vůbec skutečnost, že jste tady na semináři, svědčí o tom, že vás to asi taky zajímá. Thank you. So now I changed topic quite a lot to some work that I have done myself a few years ago. I had a student who was very skilled as a beekeeper, so we could do something more hands-on with bees. He was a man. A teď to byla teda první část, děkuji za pozornost, a teď se dostanu k druhému experimentu, na kterém jsem se už přímo účastnil, a byl to se studentem, kterého jsem měl, který byl velmi schopný včelaře. Yeah, his name is Ismail Amiri. So je tam uvedený jako první autor Ismail Amiri. Yes. So we were thinking about what was when these viruses were in honeybees before we had Varroa mites. How did they spread between bees? Nás zajímalo, jak se tyto viry šířily ještě předtím, než včely vůbec měly roztoči Varroa. And the fact that I put a picture here with a wing, a drone with deformed wings, give you some idea. A jako ilustraci jsem tady dal obrázek trubce s deformovanými křídly, takže už to vám možná trochu nepoví. So you all know that Varroa mites are very attracted to drones, and there are a lot of Varroa mites in drone cells. So we use that for this experiment. Jak víte, tak roztoči Varroa jsou hodně zaměřený na trubce a vyskytuje se jich hodně právě v trubčích buňkách. Yeah, so we have colonies at my work with a lot of Varroa mites in them, and of course some of the drones also have been exposed to Varroa mites. Takže my jsme měli včelstvo, které se vyskytovaly, roztoči, a řada z nich byla také právě u trubců. And what we then did was we had queens that we let fly out for mating, and when they came back, we had put a queen excluder on the entrance so that the queen wouldn't get in. You can see the queen in the picture and the worker bees and the queen excluder that stops the queen from entering. A my jsme zároveň měli královny, které jsme vlastně nechali vylétnout na námluvy, na váření s těmi nakaženými trubci, a potom jsme je znemožnili se vrátit zpátky domů. And this is a technique that I used many years ago to look at mating behavior in honeybee queens. Tuhle techniku já používám už delší dobu, abych vlastně sledoval, co se děje s královnou po páři. And what you can see, because this is a little movie, you can see now that the queen has just landed, and you can see the mating sign, the endophallus at the end of the queen. A vidíte, že královna vlastně čerstvě přistála zpátky a vidíte není oprozovací známek, ale byly endophallus. And you can see that the bees are very excited and they actually want to remove the endophallus. A vidíte, že včely jsou tím velmi zaujaté, snaží se ho odstranit. But I think you will see now the hand of Ismail, yes? Tohle je ruka mého kolegy. So he takes the queen. Který královnu odebere. And you can now see the endophallus, the male mating sign on the queen, and we can remove the mating sign of the drone from the queen. A můžete oplozovací známek jako trubce vzít sám. And then we open and let the queen go in. Everybody's happy. Potom necháme už královnu dovnitř, všichni jsou spokojení. So you see why you need a beekeeper to do this kind of work. Teď asi rozumíte, proč je při takových experimentech dobré spolupracovat se včelami. Then we waited for 6 weeks. Just again here to show you the removal of the endophallus in the big picture. Potom jsme tedy čekali 6 týdnů a tady na tomhle obrázku ještě znovu vidíte detail toho odebrání oplozovacího známek a z královny. We waited for 6 weeks for the queens to lay eggs and produce brood. Čekali jsme 6 týdnů, než královna nechala vajíčka a budou plody. And then we killed the queens. Sacrificed them is a nice word. A pak jsme královny usmrtili, dalo by se říci obětovali vědi. And we took out the various organs, and what you can see here on the top picture, removing of the spermatheca. A vyměnili jsme z nich vlastně různé orgány, nahoře vidíte vymutí spermatheky. And on the bottom small picture you can see removal of sperm from the spermatheca. A na spodním obrázku vidíte, jak jsme z té spermatheky vyměnili sperma. And then we looked at these queens. So we had some queens in the top part here,
above the fat line that were not mated. And what we look for deformed wingers in those queens. And you can see we found, I can maybe point here, we found a little bit in the head of one of the queens, we found a little bit in the thorax of some of the queens, a little bit in the abdomen, nothing in the ovaries, nothing, well, a little bit in the spermatheca. Of course, when a queen is not mating, there's no sperm. That should be clear. And then we had some queens we sent away to an island where there was no Varroa. Sorry, yes. Tady vidíte dvě skupiny královek, které jsme takto sledovali. Na tom tlustou čáru nahoře vidíte královny, u kterých nedošlo k páření. Tam jsme sledovali výskyt roztočů. Vidíte tam naměřené hodnoty, většinou byly minimálně něco málo v hlavě, něco málo v hrudi, v zadečku, ve vaječnících nic nebylo, ve spermatéze většinou taky ne, protože k páření nedošlo, takže vždycky by to mělo být čisté. And then below the line some queens that we sent away to mate at another place. And what you can see with the green and the yellow color, you get virus in those queens that were mated in another place, but nothing serious. But the virus is there. Potom jsme některé královny vyslali se spářit na ostrov a tam zase vidíte v těch žlutých a zelených hodnotách, že tam došlo k nějakému výskytu že tam došlo k výskytu viru, ale ne příliš velké. So one of the highest numbers we have here is about 100,000 virus particles in a queen. Takže jedno z těch největších čísel bylo asi 100 částic. In the sperm. A teď nevím co. In the sperm of this queen. Bylo to ve spermatu. Then we had another set of queens that we made in my institute, and you can see a different color coming up here. A potom tady máme skupinu královek, které se pářily v našem ústavu s těmi nakaženými drobci a tady vidíme úplně jiná čísla. So on the top 8 queens, they look pretty much like the queens that didn't get mated. Na začátku máme 8 královek, kde ty hodnoty vypadají podobně jako králek, které se vůbec nepářily. Then in the middle you have a large group of queens with a yellow color. Potom je tam uprostřed velká taková žlutá skupina. They have some infection of deformed wingers. Nothing that I would say is serious, but they had more virus than the unmated queens. Tam došlo k nějaké míře infekci, nepovažoval bych to ještě za závažnou míru, ale nějaké míře se tím lidé nacházeli. And then in the bottom, with red, you have the queens that really got a lot of virus in them. And it's in the head, it's in the thorax, in the abdomen, in the ovaries, in the spermatheca, and in the sperm. A ta spodní černá skupina se nacházela opravdu hodně. Jsme to vlastně napříč všemi orgány, hlava, hruď, zadeček, vaječníky, spermatéka, sperma. So where did this virus come from? Well, I hide something for you, but I will show you now. So we also remember we removed the endophallus from the drone mating to the queen. Of course, we only get the last drone mating to the queen, not all the previous one, only one of them. So you can see. Co tady ty byly vzaly? Já jsem vám vzal tady jednu informaci, a sice, že tady, jak jsme viděli v tom videu, tak my jsme zároveň odebírali to oplozovací znaménko a sledovali jsme tedy, jak byl nakažený vlastně ten poslední trůvec, který se danou královnou spářil. So for some of it says NE, that means we didn't get any endophallus. The queen has lost it before she returned. V těch řádcích, kde vidíte to NE, tak to jsou řádky, kdy jsme vlastně nezískali endophallus, protože se ztratil. Královna se s tím nevrátila. But in the other queens, we got one or we got 2 endophalli because sometimes the queen flew out a second time. Ale u těch ostatních královek jsme je získali a někdy jsme měli dokonce opozovací znaménka 2, protože ta královna znovu vyletla a získali jsme ještě jedno. And again in the red color, you see an endophallus here and here with a very high load of deformed wingers. A tady u těch červených hodnot to jsou vlastně nejvyšší míry nakažení deformovaných křídel. So what we think, what we published has happened here is that the queens actually got infected while they were mating with the drones. Takže v našich závěrech jsme publikovali, že se domníváme, že královny se nakazily během páření ostrovců. And you can actually see the last one, number 30,
we don't have any data for the ovaries, the spermatheca, or the sperm because that queen was found dead inside the hive. Dokonce na tom posledním řádku nemáme dekál čísla pro vaječníky spermatéků a sperma, protože tu královku jsme našli přímo letou. But what we think is that these queens with these high loads of virus in them, they would have probably died soon before the winter because of deforming virus infection. A obecně si myslíme, že tyto královny s tou červenou vysokou míru nákazy všechny brzy zemřely ještě před zimováním. But it's still more interesting because you see the one queen here, number 8, she made it with a drone with a lot of virus in her, but she did not get infected. Ale pak je tady ještě jeden zajímavý řádek, je ta 8, královna, která se stvářila s výrazně infikovaným trubcem, ale nenakazila se. So maybe this could indicate some level of resistance to virus infection in this queen. Takže možná ona má vyvinutou nějakou rezistenci vůči tomuto. Which would be nice to have in your bees, I think. Což byste asi všichni u svých včel taky chtěli mít. But we killed this queen, so. Ale bohužel zrovna tohle královnu jsme z jeho experimentu zabili. What we don't do for science, eh? Co bychom pro věk neudělali? Anyhow, so the conclusion of this work is that deforming virus is also still today a sexually transmitted disease. Takže závěrem naší studie je, že virus deformovaných křídel ještě dodnes vlastně zůstává i sexuálně přenosnou chorobou. And of course this is relevant because the drones are the key targets of Varroa mice. Proto jsou tady právě trubci hlavním terčem nákazy roztočí nebo nákazy varázu. And of course, we can imagine that some of the queen losses that beekeepers experience could be caused by mating with a drone with a high level of deforming virus. A pokud jako včelař přijdete o královnu, tak to může být způsobeno i tím, že se spářila s nakaženým trubcem. And of course, I would like to do this work again with this green virus, but yeah, that's for other people to do. A já bych samozřejmě moc rád tu studii ještě zreplikoval s tím zeleně obaveným virem, a to bude zase asi někdy na jindy. But for beekeepers, I have given you a lot of new, I hope, a lot of new knowledge, and I hope that you know that you need to keep an eye on Varroa mice, you need to be observant about Varroa mice, and you also need to be observant about new knowledge, because we did know this 10 years ago, and it keeps on, the Varroa mice and the viruses are working together to beat the bees, and you have to keep up to be able to intervene and prevent this to happen. Doufám, že jsem vám tedy řekl něco nového. Jako včelaře nás to musí hodně zajímat. Je to věc, která se hodně vyvíjí. Ještě před 10 lety jsme tyhle věci o roztočích a o fungování virů neměli. A viry spolu fungují v symbioze s těmi roztoči, aby postupně usmrtili včely. Takže jako my, jako včelaři, musíme mít neustále oči na šťůrkách a snažit se dohnat krok, vidět to, co nejvíce, abychom schopni umírání včel zabránit. Thank you. Also thank you for the translation. It's been very fun.